Krásné sluníčkové odpoledne, milí občané České Lípy. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Hezky, dobrý den. Dovolte mi také přivítat pana hejtmana Martina Půtu, na jehož pozvání prezident republiky přijal do Libereckého kraje. Dobré odpoledne. Dovolte mi, pane prezidente, abych vám představila krátce město Česká Lípa. Město Česká Lípa má necelých 37 tisíc obyvatel, hospodaří s rozpočtem zhruba 60 milionů korun. Česká Lípa se také pyšní tím, že stále máme větší přírůstek nově narozených než úbytek. Také se pyšní tím, že Česká Lípa je velmi mladé město a stále jsme jedni z předních měst, které drží zhruba průměrný věk obyvatel kolem 39 let. Česká Lípa za poslední roky vybudovala spoustu krásných věcí, včetně sportovišť, opravila základní školy. Také se České Lípě za přispění všech zastupitelů povedlo v současné době uspořit na další období 150 milionů korun. Máme toho spoustu za sebou, já tvrdím jako starostka, že jsme jedno z nejkrásnějších měst v severních Čechách, doufám, že se o tom přesvědčíte i vy, ale také bych vám ráda řekla, že některé věci se nám nedaří a taková bolístka České Lípy a Českolipska je vysoká nezaměstnanost. Snažíme se s tím bojovat, snažíme se přivádět investory do průmyslové zóny, ale samozřejmě není to v dnešní době jednoduché, ale věřím, že do budoucna uspějí i další postupná zastupitelstva. Vážený pane hejtmane, vážená a milá paní starostko, já jsem rád, že jsem v České Lípě už asi po 15. ve svém životě, takže nechci předstírat, že si toto město prohlížím poprvé se zvídavostí nadšeného diváka. Za těch 20 let se stalo mnohé a mimo jiné velká většina našich měst a našich obcí za těch 20 let zkrásněla. Starší z nás si ještě vzpomenou, kolik tady bylo ruin, kolik tady bylo šedivých a oprýskaných nebo vybydlených domů. A i když je spousta věcí, které můžeme kritizovat, já když srovnám svých dnešních 70 a minulých 50 let, tak za těch 20 let jezdění po celé České republice můžu říct. Tahle země je nejkrásnější, kterou jsem v životě poznal a jako člověk, který musel hodně cestovat, vím, o čem mluví. A za druhé, tahle země se stává přes veškeré problémy, které máme, stále krásnější a krásnější. Jsem rád, že jsem mohl přijet přesně, to znamená v 17.55, jak bylo na programu, protože má-li jakýkoliv politik vzbuzovat důvěru, tak když řekne, že přijde v 17.55, má tam být v 17.55, i kdyby na něho čekal jeden jediný divák, případně vůbec nikdo. A já jsem rád, že i v tomto parném počasí jste přišli a velice moc vám za to děkuji. Paní starostka řekla takovou hezkou větu, sluníčkové odpoledne. To je, milá paní starostko, příšerná lež. Je to pařák, je to sauna. Já jsem si dal před půl hodinou půl litr dobře vychlazeného piva, a to je jediný důvod, proč jsem si zachoval život. Ale přesto jsem přijel na čas. S potěšením jsem si všimnul, že když jsem přijížděl do České Lípy, byly řádně postříkány ulice. To se v jiných městech nestalo, pane hejtmane, pokud si dobře vzpomínám. Doufám, že jste tím nevyčerpali svoje zásoby vody, že vám z kohoutku pitná voda poteče i nadále. Paní starostce, za to děkuji, protože ať už se to dělo při příležitosti prezidentské návštěvy nebo ne, prospělo to všem občanům. Právě v té, jak říkají Slováci, horúčavě, která dnes postihla,
A já byl vždycky odpůrce teorie globálního oteplování a v poslední době si začínám myslet, že na té teorii přece jenom něco je. Paní starostka, doufám, že jste nezašli tak daleko, že kromě postříkání ulic jste nenechali trávu natírat na zeleno. To se občas taky někdy dělávalo při papalášských návštěvách, ale já se opravdu necítím jako papaláš. Já se nejlépe cítím právě tehdy, když jsem s normálními lidmi. Víte, já nikdy neříkám obyčejní lidé. To říkal jeden politik, možná nejenom jeden. Každý z nás jsme nějak neobyčejný. Každý z nás jsme něco v životě dokázali. Někdo víc, někdo míň, ale když těm druhým říkáte vy obyčejní a já vám prokazuji milost, že se k vám snižuji, já veličenstvo, já papaláš, tak je to nafoukanost. Takže říkejme ne obyčejní lidé, říkejme normální lidé. A já bych si přál, abych se mohl to nejčastěji setkávat s normálními lidmi a abych spíše naslouchal jejich názorům, než sám dlouho mluvil. Proto závěrem už řeknu jenom jednu věc. Hrozně se mně líbilo, že jste si sami vybrali nový městský znak. Srdce a lípu. A já bych si přál, abychom si uvědomili, že toto město, které kdysi bylo centrem Henleinovského hnutí, tady se konalo první velké shromáždění sudetských Němců za účasti asi 25 tisíc lidí, aby si dalo do znaku český národní strom. Děkuji vám za pozornost.